Měl to být zásadní moment jejího života. Jenže se pokazilo vše, co mohlo. Ale i přesto je hudba opět spojila. Jakou bolest si v sobě nese Adam, bubeník Scarlet Luck? Dokáže Rosie překonat všechny zábrany a najít cestu k jeho citům? Osamělé srdce. Počátek nové romantické série Monika Sten. Objednejte na knihy dobrovský.cz.